V tomto videu se budeme věnovat vyjadřování složitějších logických funkcí. Nejdříve si zopakujeme video minulé. V něm jsme poznali tři základní logické operace. Byly to logický součet, logický součin a negace. Jsou to jakési základní stavební kameny Boolovy algebry a z těchto základních stavebních kamenů můžeme sestavit libovolně složitou logickou funkci. Já bych ilustroval asi úlohu na následujícím příkladu. Předpokládejme, že máme pravdivostní tabulku. Takže budeme pro jednoduchost pracovat opět se dvěma vstupními proměnými. Označme si je opět A a B a výstupní proměna bude Y. A nebudu zde v tuto chvíli pravdivostní tabulku nějak odvozovat, ale pouze ji napíšu. Předpokládejme, že máme nějakou logickou funkci, která bude popsaná následující pravdivostní tabulku. My později uvidíme, že tato funkce se nazývá non-ekvivalence a je technicky velmi důležitá. Můžeme ji popsat asi následovně. Jestliže obě vstupní proměny nabývají stejných hodnot, to znamená, že jsou buď 0 a 0, pak výstupní proměna je 0, to se týká tohoto řádku, tohoto, čili pokud je A rovno 1 a B rovno 1, tak A a B jsou stejné a výstupní proměna nabývá nulové hodnoty. Pokud ty vstupní proměny jsou různé, to znamená 0, 1 nebo 1, 0, potom výstupní proměna nabývá hodnoty 1. Pokud si vzpomínáte, tak my jsme už funkci non-ekvivalence používali. Používali jsme ji pro testování rovnosti dvou registrů a v našem mikrořadiči šlo o instrukci XOR-VF. Nicméně podívejme se na tuto funkci z hlediska teorie. Zde je její pravdivostní tabulka a naším cílem bude vyjádřit tedy logickou funkci Y pomocí těch tří základních logických operací, tedy logického součtu, součinu a negace. To znamená, cílem je najít Y jakožto nějakou funkci těch vstupních proměnných A a B. Tak, možná by to někdo zjistil nějakým pohledem, hádáním, zkoušením, pokusem, ale my si uvědomíme, že zde existuje jednotný univerzální postup. Pokud tedy máme zadanou a známou pravdivostní tabulku a chceme najít jí odpovídající logickou funkci, tak nejdříve přistoupíme k takovému poměrně nezvyklému kroku. My tu funkci Y nebudeme hledat přímo. To znamená, my si představíme, že ta funkce Y je složena z takzvaných dílčích logických funkcí. To znamená, tu naši funkci Y budeme hledat ve formě logického součtu takzvaných dílčích logických funkcí. Takže Y hledáme jako logický součet dílčích logických funkcí. To znamená, já si můžu představit, že Y se bude rovnat logickému součtu Y1 plus Y2 plus a tak dále. Kolik těch dílčích logických funkcí bude, pochopíme za chvíli. V tuto chvíli bychom tedy měli pouze vidět, že to Y se hledá jako logický součet jakýchsi dílčích členů. No, podívejme se teď na naši pravdivostní tabulku. Představme si, že sem za to Y ještě dopíšeme ty dílčí logické funkce Y1, Y2, případně další. A budeme u toho trošku šikovní.
Hned se podívejme, jak si ty dílčí logické funkce zvolíme. Tak, já si zde například tečkou označím řádky, na kterých ta výsledná logická funkce y je jednotková. To znamená, tečku budu psát k tomuto řádku a další tečku budu psát k tomuto řádku. Vidím, že ta logická funkce y je jednotková na dvou řádcích a proto bude daná součtem dvou dílčích logických funkcí. A teď k tomu, jak si to y1 a y2 volím. Podívejte. Každá z těch dílčích logických funkcí nechť nabývá hodnoty 1 pouze na jediném řádku. To znamená, já si řeknu, že logická funkce y1 bude jednotková tady a všude jinde je nulová. Funkce y2 bude jednotková na tomto řádku a všude jinde je nulová. Zatím se nám ta úprava a ten postup zdá asi nejasný. Ale zkusme se přesvědčit o tom, že když skutečně ty funkce y1 a y2 sečteme, tak dostaneme tu původní funkci y. Tady šlo vlastně o jakýsi rozklad. Čili my jsme tuto funkci y rozložili do těch dílčích logických funkcí y1 a y2 a skutečně se představte, 0 plus 0 je 0, 0 plus 1 je 1, tady máme ty logické součty, 1 plus 0 je 1 a 0 plus 0 je 0. Takže vidíme, že ten rozklad do toho y1 a y2 se nám povedl, ale zatím asi nevíme, proč ho děláme. Podívejte, já jsem říkal, že budeme šikovní a každou z těch dílčích logických funkcí si zvolíme tak, aby byla jednotková právě na jediném řádku. A tady se vlastně skrývá jeden trik. My pro úspěšné vyřešení toho zadání musíme najít vlastně to y1 a y2. Toto je zatím nějaký myšlený rozklad. Ale my ty funkce ještě neznáme. No, podívejte. Jestliže některá z těch funkcí má tu vlastnost, že je jednotková pouze na jediném řádku, tak nás napadne, že bude docela výhodné hledat ji ve formě logického součinu těch daných vstupních proměnů. My jsme tady zatím pracovali se dvěma vstupními proměnými, ale velmi snadno se přesvědčíte, že z vlastnosti logického součinu plyne následující. Jestliže bychom měli logický součin většího počtu, libovolného počtu vstupních proměnných, já zde teď malinko odbočím a budu používat například symbol x. X se bude rovnat třeba A1 krát A2 krát A3 a tak dál, krát A4 a tak dál, až krát AN. Tak z minulého videa asi odhadnete, že já si tuto logickou funkci můžu představit jako sériové řazení N kontaktů. Čili kdybych ji chtěl realizovat, tak vlastně tady mám tu žárovku X, a zde bych měl sériově řazené spínací kontakty AN až, tady by bylo A1, A2. Tak. No a ve chvíli, kdy jsou úplně všechny kontakty zároveň stisknuté, tak žárovka svítí. To znamená, logický součin nabývá hodnoty 1 právě tehdy, když všechny jeho vstupní proměnné jsou jednotkové. No a to se nám bude velmi hodit při hledání těch dílčích logických funkcí. Podívejme se na to. My budeme tedy logickou funkci y1 a y2 hledat ve formě součinu těch vstupních proměnných.
Takže já si zde připravím takový malý vzor, použiju třeba zelenou barvu a řeknu, že y1 se bude rovnat a krát b a y2 se bude rovnat taky a krát b. Zatím vidíte, že to určitě nesouhlasí. A zkusme se zamyslet nad tím, co mě tady vlastně vadí. Proč tato rovnost neplatí? No, platila by v případě, že by například tady byla jednička. Já si tady tu nulu dám do zeleného kolečka a kdyby na tomto místě nebyla nula, ale jednička, no tak potom vlastně by platilo, že y1 se rovná přímo a krát b. To znamená, platil by tento předpřipravený vzor. Jenomže ono tady není kdyby, ona ta jednička tu není, ona tu je nula. A já z té nuly musím nějakým způsobem tu jedničku udělat. To znamená, já vlastně musím vzít tuto vstupní proměnou, v mém případě vstupní proměnou a jak asi tušíte, tak ji musím znegovat. To znamená, já při hledání té dílčí logické funkce nemůžu pracovat s tou proměnou a, ale musím sem dosadit její negaci. Tato negace vlastně vyplývá z toho, že na tomto řádku není jednička, ale nula. Ta negace udělá vlastně z této nuly jedničku. Milí studenti, zkuste se teďko sami přesvědčit o tom, že ta dílčí logická funkce a non krát b je jednotková pouze na jediném řádku. To vlastně odpovídá z toho logického součinu. A je to právě na tomto řádku, který jsme zde vyznačili. A podobným způsobem určíme i tu dílčí logickou funkci y2. To znamená, opět ji hledáme ve formě součinu těch vstupních proměnných, ale pozor, není to přímo a krát b. Zaměřím se na tento řádek. Zde by se mi líbila jednička, ale ona tu není. Mám zde nulu, tak vlastně musím vzít tu proměnou b a negovat ji. No a y2 se tedy bude rovnat a kráte b non. No a vidíte, že když už jsem našel ty dílčí logické funkce, tak v tuto chvíli je dosadím do toho vyjádření té výsledné funkce y a ze zápisu, který tu vidíte na tabuli, můžu velmi jednoduše tedy říct, že y se rovná v našem případě a non krát b plus a krát b non. Tak, toto vymažeme, to bylo pouze, abychom si uvědomili vlastnosti logického součinu a v tuto chvíli je před námi funkce non-ekvivalence vyjádřená pomocí našich tří základních logických operací, tedy logického součtu, logického součinu a negace. Zde bych podotkl jednu věc. Ta funkce je samozřejmě správně. A v našem případě je dokonce už nejde žádným způsobem zjednodušit. To poslední ale nemusí platit obecně. Pokud tímto popsaným způsobem získáme logickou funkci z pravdivostní tabulky, což si ukážeme na dalším složitějším příkladu, tak tato funkce je v mnoha případech zbytečně složitá. Proto ji následně zjednodušujeme, takzvaně minimalizujeme. Ale to bude až další kapitola výkladu, respektive další kapitola vašeho studia. My jsme v tuto chvíli tedy z pravdivostní tabulky získali logickou funkci. Jde konkrétně o logickou funkci XOR, kterou budeme používat velmi často. Určitě jste se s ní už doma někdy setkali. A tato funkce v našem případě zrovna už zjednodušit nejde, ale jak opakuji, je to víceméně náhoda a nikoli pravidlo.
Na závěr si ukažme poslední, a sice vyjádření logické funkce XOR pomocí kontaktů. Tak, tady je to trošinku složitější a samozřejmě budeme kreslit odpovídající kontaktové schéma. Já si zde nechám trochu víc místa, opět ho kreslíme ve formě toho liniového diagramu a na pravou stranu nakreslíme žárovku, která tedy reprezentuje tu výstupní proměnou Y. Žárovka je samozřejmě pojmenovaná, popsaná Y. Zde bych řekl, že musíme pracovat trošinku s nadhledem. Tady by bylo dobré podívat se na tu funkci Y z dálky a uvědomit si, že ta funkce Y se skládá z nějakého logického součtu těch dílčích logických funkcí Y1 a Y2. Čili vracíme se vlastně zase jakoby k té původní myšlence a realizujeme logický součet. My už víme, jak se realizuje logický součet. V minulém videu to bylo paralelní řazení kontaktů. Tady to bude také paralelní řazení, ale ne kontaktů, ale jakýchsi větví. A každá z těch větví musí vlastně realizovat jednu z těch dílčích logických funkcí. To znamená, tato větev horní musí realizovat tu funkci a non b a ta větev spodní musí realizovat funkci a krát b non. Ano, čili v tuto chvíli jsme vlastně vyřešili tímto uzlem ten logický součet. Toto plus odpovídá tomuto elektrickému uzlu. No a teď už je to jednoduché. My vidíme, že vlastně tady máme logický součin, tady je přímá proměnná B a negovaná proměnná A. Z minulého videa víme, že logický součin odpovídá sériovému řazení kontaktů, takže zde bude kontakt A v rozpínací podobě, značím ho tedy A, a rozpínací tlačítko znamená, že jde o negovanou proměnou, a s ním je v sérii spínací kontakt B. Druhou větev uděláme podobně. Tady máme ale A přímé, to znamená, bude to odpovídat kontaktu spínacímu. Musím poznačit A. A B je negované, to znamená, odpovídá kontaktu rozpínacímu. Tak, opět nesmím zapomenout popsat, protože nepopsaný kontakt nemá vůbec žádný význam. V tuto chvíli už je schéma úplné a vidíte, že horní větev realizuje funkci A non B, spodní větev A B non a tento uzel logický součet. Podotýkám, že do liniového schématu se podle dohody nekreslí ty tečky, které znáte z běžné elektrotechniky. Takže realizovali jsme funkci XOR. Já už jsem před chvílí naznačil, že funkci XOR určitě někde doma využíváte. Já osobně, když přijdu do Přecíně, tak první, co vidím, je právě XORová funkce. O co jde? Jde o ovládání světel ze dvou míst. Uvědomme si, že my tady máme sice kreslená čtyři tlačítka, ale tím, že jsou popsaná A a B, tak vlastně tato tlačítka A jsou mechanicky spřažena. To znamená, tady máme rozpínací kontakt, spínací kontakt a podle dohody se tedy nekreslí mechanické vazby do toho schématu, protože to už bylo složité, ty zelené čáry tady jsou zbytečné, ale vše vlastně děláme tím popisem. To znamená, jestliže tento kontakt je A, tento kontakt je A, no tak je jasný, že když A je 1, tak vlastně jakoby stisknu obě tyto tlačítka zároveň. No a můžeme si představit, že vlastně tato kombinace spínacího a rozpínacího kontaktu odpovídá obyčejnému přepínači. Takže přepínač, který asi známe z praxí, se dá vlastně nahradit těmito dvěma obráceně zapojenými tlačítky.
No a pokud si dobře pamatujete, tak tyto dva, takto dva postavené přepínače realizují ovládání světla z vícero míst. Takže takto jste asi v předmětu praxe zapojovali žárovku, která šla jedním tlačítkem zapnout a vypnout. Šla tedy zapnout a vypnout z každého místa toho obvodu. My v liniových schématech můžeme použít pouze spínací a rozpínací kontakty, to znamená, naše funkce XOR se bude používat například pro ovládání světla ze dvou míst a je velmi pravděpodobné, že hned po příchodu do vašeho bytu nebo pokoje se s tímto způsobem ovládání, respektive s funkcí XOR, setkáme. Setkáte tedy, pardon. Samozřejmě tato funkce má daleko širší využití, používá se v číslicové technice a v mikrořadičích velmi často. Vzpomeňte na naše testování rovnosti dvou čísel v registrech. To je asi pro tuto chvíli všechno. Uvědomme si, že příklad, který jsme tu udělali, byl velmi jednoduchý a měl sloužit pouze k ukázce tedy postupu vyjadřování logické funkce ze známé pravdivostní tabulky. Tedy ještě jednou opakuji, hledanou logickou funkci rozkládáme na součet dílčích logických funkcí. Těch dílčích logických funkcí je právě tolik, kolik jedniček má ta daná logická funkce v té pravdivostní tabulce. Zde vidíme dvě jedničky, proto máme dvě dílčí logické funkce. Dílčí logické funkce si volíme tak, aby byly jednotkové vždy pouze na jediném řádku. Hledáme každou z těch dílčích logických funkcí ve formě logického součinu těch vstupních proměnných. No a pokud ta daná proměna je na tom řádku zrovna nulová, tak ji musíme znegovat. Pokud jste tento postup pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.